Dobrý den. V následujícím videu bychom vám rádi představili výjimečný systém pro správu webového obsahu Bayzone, vyvinutý společností Media Factory. Časopis Computer World je zařadil mezi nejlepší IT produkty roku 2010. Ukažme si některé základní funkce. Na web chci přidat nový dokument, ten zároveň publikovat jako aktualitu na homepage, doplnit jej o anketu, banner, a to vše v české a anglické verzi. Po přihlášení vidím homepage, vlevo pak strukturu webu. V ní vyberu vhodnou sekci, do které přidám novou stránku pro publikaci dokumentu. Ze zvoleného názvu stránky systém sám vytvoří její další identifikační prvky. Mohu je upravit dle potřeby, ale nyní chci stránce určit jen zkrácenou URL. Po uložení je stránka zařazena do struktury webu, zatím jen v pracovní verzi. Nyní musím na stránku vložit potřebný obsah. Začnu dokumentem. Nejprve tedy vyberu, jaký typ obsahu na stránku umístím. Veškerý obsah řadíme nezávisle na webu, prostě tak, abychom se v něm kdykoliv rychle vyznali. Nový dokument vložím do kategorie Pražský hrad. Tato kategorie je zatím prázdná. Vytvořím v ní nový dokument s obsahem, který chci na webu prezentovat. Také novému dokumentu systém sám doplnil titulek a URL. Název je pouze interní, slouží jen pro naši rychlou orientaci v souborech, ale titulek pro web musí být zajímavější a proto ho změním. Na našem webu využíváme navigační prvek TagCloud. Vyplním proto u dokumentu potřebné tagy. Dokument se pod svým interním názvem uložil do struktury dokumentu. Na webu zatím stále není. Nejprve mu dokončím obsah a zajistím anglickou verzi. Text mluví o krásných zahradách, do dokumentu tedy vložím vhodný obrázek. Stejně jako dokumenty, také obrázky třídíme do kategorií a galerií nezávisle na struktuře webu. Totéž se týká i všech dalších typů obsahu, anket, kalendářů, bannerů, videí a podobně. Tenhle se mi líbí. Vložím ho do textu dokumentu, ale v rozumné velikosti. A protože jsou krásné také obrázky ostatních zahrad, vložím do dokumentu celou jejich galerii. Hotovo. Teď ještě tu anglickou verzi. Použij integrovaný překladač a výsledek jen zreviduji. Překladač vytvořil nejen anglický text, ale celou anglickou verzi dokumentu. Při překladu se sem automaticky skopíroval použitý obrázek i galerie. Podobně vytvořím také anglickou verzi anotačního textu Perexu. Protože zde obrázek není součástí textu, nejprve jej skopíruji do anglické verze a pak vytvořím překlad.
Teď mám dokument nachystaný v obou jazykových verzích. Zbývá jej pouze umístit na připravenou stránku. Je to snadné, chytím ho myší, přetáhnu do zvolené části webu a pustím, jako když si na počítači hrají karty. Takhle bude dokument vypadat na webu. Trochu ho vylepším. Hned je to lepší. Teď ještě na novou stránku upozorním na naší homepage. Nový dokument mohu vložit kamkoliv na web, jak zrovna potřebuji. Teď je čerstvě umístěn na homepage, tady jej chci použít jako aktualitu. Tato volba určuje, že se zobrazí pouze anotace perex dokumentu. Takto se bude dokument zobrazovat na titulní stránce webu. Zkusím, jak funguje automaticky vytvořený odkaz. Perex mě z homepage přivedl na naši novou stránku. Ta je ale stále trochu chudá. Přidám na ní nějaký další zajímavý obsah. V první řadě na stránku vložím postranní menu. Nyní budu změny provádět jen v české verzi stránky. Za chvíli uvidíme proč. Každý nově přiřazený obsah se zobrazuje na hlavní pozici stránky. Zde je možné ho dle potřeby upravit nebo myší přesunout na jiné místo. Nesmím zapomenout na reklamní pozici pro banery. Na stránku vložím také kalendář událostí. A nakonec některou oblíbenou anketu. Tady dole to není ono. Česká verze stránky je kompletní, teď ještě anglickou. Zatím v ní kromě dokumentu nic není, ale to mohu snadno napravit. Kromě dokumentu v anglické verzi skutečně žádný další obsah není, takže ho zajistíme. Klonovací tlačítko převede přesnou kopii stránky do zvolené jazykové mutace. Zároveň i jednotlivé obsahy zobrazí v daném jazyce, pokud jsou přeloženy. Tak, už i anglická verze je kompletní. Jen ještě vyměním banner. Chci vložit anglický banner na anglickou verzi stránky. Volbu české verze zde proto zruším. Nyní je kompletní i anglická verze. Zkontroluji výsledek a mohu stránku hned zveřejnit. Mám připravenou novou stránku v obou jazykových verzích a stejně tak na homepage odkaz formou novinky. Práce je hotová.
Stránku mohu publikovat na náš web. Už nyní vidí návštěvníci náš web právě takto. Věřím, že se líbí. Děkuji vám za pozornost.